tvůrčí skupinku Dusty z Dolních Kounic, Ferry z Polevské údolí, Boss Royal Bernards, Jimmy Kodaly Girls a Ken Kodaly Girls. A první z jmenovaných Dusty z Dolních Kounic, jeho otcem je šampion Gusty od Zlatého Roxe, matkou Bailey z Dolních Kounic, chovatelkou paní Alena Šustová a majitelkou Šárka Volencová z Kolína. Poprosíme o předvedení pejska ještě v pohybu. Děkujeme za předvedení a dalším pejskem, co se vám dnes předvádí, je Ferry z Polevské údolí, jehož otcem je šampion Ulfi von Altengarten Eden, matka Balida Polevské údolí, chovatelkou inženýrka Erika Hřebejková a majitelku Ivanu Pechovou z Košetic. Také poprosíme, aby předvedla svého plemeníka v pohybu. Dalším plemeníkem je Boss Royal Bernas. Otcem je interšampion Jurob van Stokery Boys, matka Joes van Stokery Boys. Chovatelkou je Erika Puškinovač, majitelkou Nela Pultarová. Omlouvám se za chybné přečtení rodiny. Poprosíme Nelu, aby nám předvedla pejska ještě v pohybu. A teď se nám předvede Jimmy Kodaly Girls, jeho otcem je interšampion Hayden Sandershill, matkou Bambina Moravian Hurricane a chovatelkou i majitelkou je paní Martina Kopecká z Trotiny u Hradce Králové. Tak poprosíme slečnu, ať nám předvede pejska v pohybu. A posledním z této skupinky je Ken Kodaly Girls, otcem je Garfield Kodaly Girls a matkou šampionka Indy van Stokery Boss a chovatelkou a majitelkou je paní Martina Kopecká z Trotiny u Hradce Králové a poprosíme paní majitelku a chovatelku, aby nám předvedla pejska v pohybu. Děkujeme a nastoupí nám poslední skupinka bernských salašnických psů. Hugo, Alpejská krajina, Šťastí, Argo Amazing Heart, Bolt, Singhill a junior šampion Nick from Belgium, Maximus Kingdom a poslední je Robinson Raiden Hennet. První se nám předvádí, jestli teda to mám dobře, Hugo, Alpejská krajina šťastia. Otcem je šampion Truman Misherville a matkou River Island Kropla Nadzie. Chovatelem nebo chovatelkou je Aneta Buhol-Calinská a majitelem je Luboš Tichý z Dohalic u Hradce Králové. Tak poprosíme pana majitele, jestli by nám předvedl pejska v pohybu. Děkujeme za předvedení a poprosím Argo Amazing Heart. Otcem tohoto plemeníka je šampion Flavia Eleutheria, matkou Anne Mary Mohutné srdce a chovatelkou i majitelkou je paní Petra Kňourková z Nového Města nad Metují. Poprosíme o předvedení pejska v pohybu.
Dalším plemeníkem je Bold Click Tsinghill, pardon. Otcem je šampion Cameron Codeligaros a matkou Aliza Tsinghill, chovatelkou Martina Morstejnová a majitelem je pan Luboš Čapek z Dobrošova. A nyní se vám předvede junior šampion Nick from Belgium Maximus Kingdom. Otcem je Gorgeous McGregor von Rummelsbach a matkou Never Say Never Maximus Kingdom. Chovatelkou je Bettina van Lohnhout a majitelkou paní doktorka Monika Smolková. A poslední v této skupině belgických salašnických psů je Robinson Ridon Hennet. Jehož otcem je Avatar Berntries a matkou Ikaria Ridon Hennet. Chovatel je Rayleigh Suits a majitelkou je Nela Pultarová. Argon.